Nenáročnou vegetační střechu můžeme provést například i na střeše garáže nebo garážového přístřešku. Budeme k tomu potřebovat lehké vegetační panely Izover s hydrofilním vlákem. V případě, že vegetační střecha bude umístěna nad vytápěným prostorem, je možné doizolovat střechu pevným nenasákavým polystyrenem. Příklady ucelených skladeb jsou uvedeny v aktuálních katalozích a na webu izover.cz. Pokud jsme nepoužili hydroizolaci s atestem na prodůstání kořínků nebo si nejsme jisti, raději použijeme speciální fólii, například Plantex Root Barrier, která prodůstání kořenů zabrání a ochrání tak hydroizolaci. Pokládáme ji na separační geotextílii, která zabrání ujíždění. Důraz bychom měli dát i na detaily připojení fólie. Panely z hydrofilní minerální vlny udrží dešťovou vodu ve střeše řadu dní. Zároveň dokáží odvádět přebytečnou vodu ve svislém i vodorovném směru, podobně jako nopové fólie. Takže další drenážní vrstva pro takto malé střechy ve spádu není nutná. Tyto panely jsou primárně bez živin. Ty se u extenzivních střech doplňují pomocí tablet s postupným uvolňováním po dobu 1 až 3 let. Pro extenzivní střechy jsou vhodné nenáročné skalkové rostliny, například rozchodníky a netřesky. Do vegetačních panelů je sázíme i s kořenovým balem. Vrchní vrstva zeminy spolu s kačírkem nám bude panely stabilizovat a zároveň nám umožní i snadnější zakořeňování řízků rostlin a osiva. Jednoduchá extenzivní střecha Izover je hotova. Zbytečně nepřitěžuje střešní konstrukci, je nenáročná na údržbu a zvyšuje kvalitu bydlení nás i blízkého okolí.